Hello, children. Hello, children. Hello, Kyle. Hello, Lucy. Hello, Rozcuchanku. Hello, Miki. Ano, tak zdravíme všechny třetíáčky znovu a dneska budeme procvičovat barvy, jenom si je tak rychle zopakujeme a podíváme se na části domu, na dům, jestli jste to nezapomněli všechno. A nakonec pro vás máme takový malinkatý rébus, který ale určitě hravě rozluštíte. OK, colors. What's your favorite color, Kyle? Have you got favorite color? Blue and purple. Blue and purple. Okay, Lucy, what's your favorite color? Oh, my favorite color is white and pink. Tak, Lucy má oblíbené barvy na sobě. Maggie, what's your favorite color? What do you think? Kyle, co myslíš, jaký jsou oblíbené barvy Maggie? Black and white and grey, výborně. And Rozcuchánku, what's your favorite color? And brown. Okay, brown. Tak, Rozcuchánek is brown, so his favorite color is brown. Tak a my bychom si ty barvy možná mohli trošku zopakovat, Kájo, sice tady nemáme všechny. Tak, ale ukážeme dětem, které tady jsou. Máme tady white, yellow, ano. Pink, yes. Red. OK. Tak a z druhé strany. OK. Blue. OK. Purple, brown, black. Výborně. A Kájo, když se na ty barvy podíváš, nějaká barva tam chybí. Přijdeš na to, která? Grey. Yes, grey is missing. Tak chybí nám tady šedá. A vy jako třetíáci už jste se určitě učili, jak se řekne světlá a tmavá. Pamatuješ si to? Jo. Jo? Takže když bude třeba světle zelená. Light green. Výborně, light green. A když bude tmavě modrá. Dark blue. Dark blue, výborně. Tak jestli to umíte jako Kája, tak nemáte žádný problém a chválím vás. No a barvy jsme vybrali proto, že dneska si budeme povídat o tom, jaké jsou barvy v domě. Tak, look at this is my house. Tak, podívejte na můj domeček. Kyle, look at this one. Is the house big or small? Is big or small? Small. Yes, it's really small. Mám tady malý domeček. Tak a ten domeček ještě není dostavěný. Podívejte se, tady máme, it's a roof, střechu tady máme. You can open the door, můžeme si otevřít dveře. Tak, máme tady, there are two windows, viď, Kájo? Tak, zkusíme dát tu střechu zpátky, aby nám tam nepršelo. Tak, Kájo, what color is the roof? Green. Green, OK. What color is the door? Green. Green door, yes. What color is the wall? Red. Red wall, OK. Tak, možná se někomu domeček bude líbit. Vy samozřejmě máte svůj každý dům. A teď se podíváme, co všechno může být v domě. What can be inside? Inside my house there is nothing. Tady nemáme nic v domě, ještě není zařízený. Chudáček. Je teprve nedostavěný, tak musíme ještě zapracovat. Tak, Lucy, pohlídej mi. Tak. And we will have a look at these pictures. Podíváme se, co všechno tedy může být v domě, jak jsme o tom mluvili. Kájo, what can be inside? Bedroom. Bedroom, OK. Super. Bathroom. Bathroom, super. Living room. Yes, a living room. Jo, tady se mi něco drží. Dining room. Dining room, výborně. Kitchen. Výborně, kitchen. Garden. Výborně, it's a garden. Basement. Ano. Loft. Ano, to všechno může být v domě. A teď shed. Se přesuneme na zahradu. A shed, výborně. Garage, výborně. Já doufám, že jste všemu rozuměli. Všechno tahle slovíčka už jste určitě několikrát slyšeli. A já se teď zeptám Káji. Kájo, what color is in the bedroom? Která je tam barva, která je taková hezká, která se ti líbí? Yellow.
Yellow, yes, there is yellow on Emmet, yes, okay. What about in the bathroom? What color is in the bathroom? White. Yes, there is white, yes, okay. What about the living room? Orange. Yes, orange, there is orange sofa, orange carpet, yes. And what about dining room? Brown. Yes, there is brown in the dining room. And the kitchen? Purple. Yes, in the kitchen it's purple color. So, and we will go to the garden. Green. Yes, green garden. It's really nice. What about in basement? Gray. Yes, it's gray in basement. Okay. Loft. So it's difficult to say, maybe brown or grey. Co to vlastně je loft, Kájo? To je půda. Ano, výborně, někdo má na půdě krásný byt, tady to spíš vypadá na skladiště, viď? Ok, what about the shed? Brown. Yes, a brown shed and a garage? Taky. Yes, so brown we can say or grey, yes. Tak, Kájo, do you live in a house or in a flat? Bydlíš v domě? You live in a house? A nebo v bytě? In a flat. In a house, výborně. Dokázala bys mi říct, co všechno máte v tom domě za místnosti? Bez obrázku? There is. There is kitchen. Ok. Bathroom. Ok. Living room. Super. Diving room. Bedroom. Super. Garage, to už. Aha. Garden. Ok. Loft. Uh-huh. A basement. Basement, výborně. Takže v podstatě tam jsou všechno to, co jsme si tady říkali. What's your favorite room in your house? Jaký máš nejoblíbenější pokoj? Máš nějaký oblíbený? Some favorite room in your house? Bedroom. Bedroom, your bedroom, tvůj yes, pokoj. Yes. Která barva, Kájo, which color is most there? Která je tam nejvíc? Pink. Pink, you like pink, like my daughter. Má ráda jako moje Anička taky růžovou barvu, like Lucy, jako tady naše Lucy. Tak. My jsme se zopakovali, jaké části domu mohou být. A teď, když se podíváte tady za nás, dáme teď pryč na chvilečku barvy, tak tady jsou čtyři místnosti. There are four rooms in the picture. Tak, Kájo, necháme děti chvilku přemýšlet a ty nám za chvilku řekneš, nebo Rozcuchánek, nebo Luce, bychom se mohli zeptat, které místnosti tady na tom obrázku jsou. Which rooms are here in this house? Přišli jste na to? Já věřím, že ano. Tak, Kájo, já se tě zeptám tady na tom obrázku. What is this? Bathroom. There is a bathroom. OK. Lucy, look at this one. And what's this? Ah, she says there is a bedroom. Do you agree? Souhlasíme, yes. Lucy? Výborně. Tak, zeptáme se tady Rozcuchánka. Rozcuchánku, what is here? Kitchen. Ah, there is a kitchen. Souhlasíte? No a poslední, Maggie, ty tam nevidíš. Sedíš nad tím. Tak se zeptáme Káji. Káji? Living room. It's a living room, výborně. Tak, no a my teď máme pro vás takový malinkatý rébus na zopakování všech těch slovíček. Já poprosím Káju, jestli by takhle mohla ukázat, protože to bude hezky vidět. Si posunu si. Tak, Kájo, takhle já ti pomůžu. There are some rooms in a house. Schovaly se nám tam názvy místností v domě, ale písmenka nám tam chudinky vypadly. Some letters are missing. No. Tak, a vy máte přijít na toho, co to je za slovíčko. There is only GRG, je tady jenom GRG, a vy určitě hravě přijdete na to, co to je. Tak, necháme ještě chvilku přemýšlet.
Celka, jo? Nebo už to budou vědět? No. A. A už to budou vědět, co myslíš. Tak, dáme rychlou kontrolu, Kájo. Ukaž, co tam je. Co to je za správné slovíčko? Je to Gerič. Gerič, výborně. Tak, a máme tady další. G-R-D-N. Zase nám tady two letters are missing. Dvě písmenka chybí. A vy přijdete hravě na to, že to je, Kájo. Ukaž nám to. A je to garden. Garden, výborně. Tak, určitě jste přišli. So, there is some room inside the house. Něco uvnitř domu. There is K-T-C-H-N. And two letters are missing. Zase nám dvě písmenka chybí. A Kája už to ví. Lucy už mi to tady šeptá. Rozcuchánek taky. Ukážeme dětem, Kájo. A je to kitchen. Kitchen, výborně. Jo, už se nám tady chytálí, nikam nám nepadej. Tak, teď tady máme trošku delší slovíčko. D-N-N-G-R-M. And four letters are missing. Teď nám chybí čtyři písmena. Kájo, do you know it? Určitě to víš, viď? Je to dining room. Dining room, yes, correctly. So, this is really most common room in your house. Tak, tady v tom určitě trávíte spoustu času s celou vaší rodinou. A máme tady, Kájo, show us. Living room. Living room, correctly, výborně. Tak, předposlední slovíčko, B-T-H-R-M, and three letters are missing, tentokrát chybí tři písmena, and there is bathroom. Bathroom, výborně. No a máme tady poslední, it's Kaya's favorite room, pokud jste dávali pozor, Kaya říkala, že to je její nejoblíbenější pokoj. There is B, D, R, M. Three letters are missing. Tři písmenka nám tady chybí. Kájo? A je to bedroom. Bedroom, výborně. Tak, zopakovali jsme si tady části domu. Do you like my house? Líbí se vám můj dům? It's really small. Je trošku malinký na to, abychom tam bydleli. Ale možná někteří mazlíčkové, malinkatý, some mice, maybe, myšky by tam mohly bydlet určitě. Ok, Kájo, so, for the last one, tak a naposledy, jenom rychle tady projedeme, které místnosti v bytě všechny jsou. There is a bedroom. There is a bathroom. Living room. There is a living room. Dining room. There is a dining room. Kitchen. There is a kitchen. Garden. There is a garden. Basement. There is a basement. Loft. There is a loft. Shed. There is a shed. Garage. And there is a garage in my house. To všechno se vejde do našich domů, ne teda do tohohle toho mýho, ale určitě do vašeho se to vejde. So, that's all. Tak, to je asi od nás dneska všechno, viď, Kájo? Doufám, že jste s tím neměli žádné potíže, všechna slovíčka si hravě pamatujete. Takže to bylo takové jenom opakování lehoučké. So, have a nice time and goodbye. Goodbye. Goodbye, children. Tak, loučí se i naši kamarádi tady. Ahoj.